potom, co se tohle to nainicializuje, tak já chci říct, a tohle jsem nikdy nedělal, že while nebo for i in jedna až pět třeba. Já už nevím, jak se to psalo. Ne, range vlastně se píše. In range 0 až 5. Clear canvas. Canvas delete all. To jsem vygooglil. Co se mu nelíbí, že i není použitý. Ne, že je tam too many blank lines, ok, whatever. Takhle. A snakehead. Nechám si tam to i. Bude. Left top corner se rovná i krát 50 a i krát 50. A tady bude teda left top corner. Jestli mi to dovolí. A tady bude right bottom corner. Bude left top corner plus. A teď nevím, jestli mi dovolí tohle, ale mohl by. Bude to teda right bottom corner. Tak. Bude to? Jo. No, respektive něco to dělá. Invalid command name. Ale neposunulo ho to. Tak debug. Connected to debugger, tak je možný, že main loop udělá prostě main loop a sem už se to nikdy nedostane. A že já musím nějak udělat update. On to asi pustí v jiném vlákně. Takže já to musím zabalit do nějakého objektu. Holy shit. A to je nějaký, to je 2011, to je v pohodě.
Takže já udělám class Python Snake, která dědí z tk. Bude mít init. Uha. OK. To pak můžu pomazat vlastně. Že ani tady tohle to není potřeba, protože já to volám s normálním tímhle. Takže možná ani ten super init nemusím volat, ale to asi jo. Super init a teď tam udělám ten canvas. Nebo ještě to, tady tohle to tam musím dát. Tk init, jo, a tím pádem self je pro mě tk. Respektive master. Takže já můžu vzít tohle, dát to do initu, místo master napsat self. Pak tam dát canvas a i s tím zbytkem. Fuck. A říct, že to není canvas, ale self canvas. Ne, tady mi nedovolí. Jo, dovolí. Snakehead bude teda self canvas create rectangle a to potom dám pryč a pak vytvořím game rovná se Python snake a game main loop. Pak řeknu, že po initu, jak se to pak dělá? Self update clock. Holy shit, to je rekurze. Nebo možná to ne, jakože já mu tady předám. To tady zavolám poprvé. A prvním zavolání to zavolá self after a po vteřině se to zavolá znova. OK, tak můžem. Takže dev move ahead self je
Takže já jsem to mohl... úplně stejně... to je hnus. TK inter call, call function periodically. A řekne mi toto stejný. Limit period each. Dělá to to stejný, že tomu na koncu dá... že tomu na koncu dá tady tohle. Hustý. Hustý. Takže move head bude self delete all canvas, jo, self canvas delete all a na koncu teda self after vteřina self.move head. Takhle. Head left top. Rovná se self snake head nějaký position tk inter rectangle get position chords, ok. Snakehead chords. Proč mi to nenabídne? All. Delete all. A self snakehead rovná se tohle z toho. Kde teda tohle z toho bude plus 50-50 takže head left top a tady bude head left top plus 50-50 and nope, protože jsem tady nezavolal move head. Zdravím druhýho diváka, vítej na streamu, budu rád, když mi napíšeš do chatu, kdo jsi, co bys rád viděl, cokoliv tě bude zajímat, určitě se ozvu. Tak. Snakehead není chords. Jak to? Jo, tohle to teda můžu smazat. Čau Hajdo, tebe neznám, ty nejsi štamgast mojeho streamu, nebo možná jsi tu někdy byl a nepamatuju si tě, ale spíš si myslím, že bych si pamatoval takovou výraznou přezdívku. Vítej, jak ses o mě dověděl? Jenom tak jsi přišel na stream, zaujalo tě to. Int object has no chords, jak to? Tak debug.
Self Snakehead 1. Jak to? Procházím vědy a technologie. Cool. Tak vítej, vítej. Budu rád za jakýkoliv komentáře. Díky, že mi píšeš. Jsou za to moc rád. Rád bych se naučil programovat a u toho povídat. Tak to, jestli, když tak řekni, jak moc jsi zběhlej v programování, a já tomu tak nějak přizpůsobím komentář. Proč tady tohle to vrátí? Takže to vytvoří novej a vrátí to nějaký IDčko asi. Create rectangle. Vrátí IDčko rectangle. Dkinter create rectangle get, jak to říct, ref. Pustíme si českou dokumentaci. Create rectangle. Item config. Identifikátor prvku. No já vím, ale pak teda musím. Nebo takhle. Teďka interget rectangle coordinates, přesně. Programuješ pár roků v Javě. Já jsem taky Javař. Já jsem primárně Javař. Nebo začínal jsem v Pascalu, v Haskellu, pak jsem přešel na Javu a vlastně u Javy jsem zůstal. Pak jsem dělal hry, ty jsou v C-Sharpu a mezi tím mě zaujal Python, že všichni dělali Python, tak říkám, musím se taky naučit Python. Zkouším dělat věci v Pythonu už asi nevím, třetím rokem, ale jenom takový domácí, žádná profesionální práce. Když vlastně taky, teďka dělám práci, ve které jsou mikroservisy, tak tam je skriptování v Pythonu. Takže taky už jsem dělal trochu úprav, ale spíš to byly takové jednořádkové věci. Takže já to musím volat na tom Canvasu. Já musím volat na Canvasu. Koordinaty snakeheadu. Self snakeheadu. Tak ještě jednou. Takže tohle by mi mělo vrátit. Jo, on vrátit celý. On vrátí všechny 4. Já z nich chci jenom ty první 2. Takhle se to píše. Si to můžu hned zkusit vlastně. Jo. Takže beru první souřadnice a chci na nich udělat plus 50-50. Asi jsem to rozbil tím, že jsem to do toho dopsal. Cyten, jo, jasně, všecko. Can only concatenate. Já nechci concatenate, já chci součet, jakože jak to říct? Python.
Když už máš PineChar, mohl bys mi něco vyzkoušet, máš to na Linuxu. Jo, mám to na Linuxu, mám profesionál placenej. Koupil jsem si kvůli podnikání, lítá mi tu mucha, koupil jsem si kvůli podnikání celý balík. JetBrainovský, takže klidně řekni. Budu doufat, že mě neohekuješ. Python add tuples. Jak se řekne sečíst? Sum tuples. Samův, ne, nechci. Element wise tuple operation. Holy shit. Map. Mapzip. A už jsem to někdy upvoltoval. Takže já ze zipu Ačko s Bčkem posumuju to. OK. Takže takhle. A takhle. Jej. Vrom počet v koordinace. Expected 0 nebo 4, got 6. Jo, protože to je tady tohle 100. A to musím dát to stejný. Takže zip. Head left top. A 50, 50. Já to pak asi přepíšu na něco hezčího, ale pro teďka dobrý. Had se posunuje, děcka. OpenS binary na nějakém souboru v projektu. Jo, a jede teda furt. Tak. A už vyjel a už ho nikdy neuvidíme. Já teda nechci posouvat takhle, ale jenom po Xu. Takže left top je takhle. A jede doprava. Nebude tady 1000, bude tady 500. A snake jede. Čau odpade, vítej, čau tracheotomy. Takže jsme tu všichni. Jsme tu všichni štamgasti. Přivítejte Hajdu. Ten je tady novej. Dneska je tu poprvý. Představuje mi tady svůj plugin. Takže tady by někde měl být OpenS binary, jak jsi říkal, myslím. V nějakém souboru dej OpenS binary. Tam třeba tohle a tady by mělo být OpenS binary. Nevidím to. Vidíte někdo OpenS binary? Ne, v pohodě, klidně otravuj, však od toho tu jsme. Od toho tu jsou. Já si s váma rád vykládám. Víte co, docela by mě zajímalo, kolik je vám roku. Mně je 31. A jestli se na to cítíte, tak se rád dozvím, kolik vám je. Že já bych si tak nějak rád udržoval jako styk s lidma, kteří nejsou primárně profesionální programátoři. Klidně to odinstaluju, OK. Nevidím to tu. Tak rád jsem ti udělal gumovou kačenku. Rád bych si udržoval styk s lidma, kteří nejsou profesionální programátoři, protože nevím, 38, hustý. Protože mi přijde, že se bavím jenom s programátorama, že mám díky tomu takový omezený pohled na svět. Takže rád takhle něco dělám a nechávám si na to dávat pohled od lidí, kteří nejsou primárně programátoři.
jak se to jmenovalo? Nějaký bin. Bin add, add bin. Bude to tady? Jo. Aha, protože jsem to neměl nainstalovat. Tak ještě jednou. A teď to možná spadne na těch requirements. Ne, nespadne. To mi mu je 25, odpadu je 17. Jo, vlastně, odpad mi to psal, že mu je 17 někdy minule. Tak jo, tak to mám tady reprezentativní vzorek populace, to tak vypadá. Takže teďka, když dám sem, tak by se mi tady mělo objevit OpenS binary. Vidíte to někde? Ale tady je. Takže čudlik tu je, ale nic to nedělá. Jo, dělá, hustý. Tak jo, tak máš to tu. Noise. Takže to funguje, to tak vypadá, nebo takhle, když jsem to poklikal, mám ještě něco poklikat? Pak bych šel zase kódit. Jo, jasně, Markdown je můj. Jo, rado se stalo. Hustý. Takže si profi Javař, to tak vypadá, že tohle to není úplně práce někoho, kdo by v Javě dělal 3 dny. Tak jo, tak odinstalovávám. Rád jsem pomohl. Nemám proto teďka use case, pro který bych to použil. Jak to smažu? Takhle. Písmo jakési malé. A to já mám ještě zvětšený. Já právě, že si všude, ne, že si všude zvětšuju písma, protože se mi to pak blbě čte. Jsou lidi, kteří si je zmenšujou. A pak je to hrozně točí, že já mám velký písmo a když já přijdu k ním, tak oni mají malý písmo a já dělám. No a nefunguje to teda. Jo, vlastně jo, funguje. Jsme to zkoušeli a jede, aha, jede zleva doprava. Takže tolik move head. Head moving. Push. To bude možná tím. Nevím. Zkus si u sebe, jestli když si pozvětšuješ písmo, ale to je tak jediné, co jsem tam dělal. Jinak to mám jako default Darkula. Tady se mu něco nelíbí. Co už? No a teď bych teda mohl udělat, nebo to ještě tady můžu zrefaktorovat. Moc nevím, co tady budu teďka dělat. Asi to nechám tak, jak to je. Vypadá to, že smazání všeho a puštění znova ničemu nevadí. Jestli s tou z pluginu, já si myslím, že ne, že to bylo z toho, jak jsem to restartoval a tam vyběhla nějaká chyba z toho requirement. Ale nevím, už jsem to asi zahodil, už to tu nikde nebude. Není, no.
teda Python nějaký color. Install and import package color. Co jsem to udělal? Neexistuje to. Install package, ale nic to nedělá. Tak malý. Color. Třeba no. Existuje to. Právě udělal nějaký light green, možná tady z tohohle. Ne. Dobrý, prdím. Díky ještě jednou, rádo se stalo. Takže Snakehead je IDčko. A já musím volat Canvas Chords. Protože asi kdybych to zavolal nad TK, nad selfem, tak mi to vrátilo jiný číslo. Pět diváků, zdravím pět diváků. Vůbec nevím, kde jste se tady vzali. Vítejte na streamu, tak já vám to pustím, co zatím mám. Takže zatím se mi... Shit. Zatím se mi povedlo udělat takhle hada, který jde zleva doprava. Asi za... Kolik? O hodinu jsem to dělal. Před hodinou jsem pustil stream. Vítejte na streamu, budu rád, když mi napíšete, kdo jste, jestli sem třeba chodíte pravidelně, nebo jestli jste tu nově, tak kde jste se tu vzali, jak jste na mě přišli. Budu rád, když mi napíšete, kolik toho víte o programování nebo tak, a já tomu případně přizpůsobím svůj komentář.